Tak další den, další dobrodružství. Kejte na to. Smrdí tady teda trošku chcánky. Vykradli 3 auta, vlezli do toho našeho. Tady starák, ty vole, si vzala klíček, že nám natankuje a zalomila ho přímo v nádraži. No, my se momentálně nacházíme na Tenerife, kam jsme přiletěli včera. Pronajali si tady dodávku. Dneska už tady máme za sebou první spaní. To tady trochu provandrujeme. Tak jo, prošli jsme vesničkou Punta de Abona. Rybářská vesnička malá. Všude tady jsou ty dodávky, teď jsme tady u majáku. Taky něco Abona, nevím už co, nekejte na to. Teďka jsme byli u toho majáku a viděli jsme v dálce takový opuštěný město. Zjistili jsme, že to je bývalá ozdravovna, kde se léčila lepra. No a prej, že když tady někdo umřel, tak ho normálně zbalili a hodili ho do moře. Tak ještě změna, tak prej se to nikdy neotevřelo. Jakože ty s leprou prej normálně do toho moře házeli, ale že se to nikdy nedokončilo. No. 40 budov. 45 budov a v roce 1960 z toho byla nějaká vojenská základna nějakou dobu. Co? Možná to bude lepší, no. Teďka asi přicházíme k domu pana majitele tady té ozdravovny. Jakože asi měl docela žít borec. Stavěl, tak to musel být fakt psychopat nějaký. Kráso. Ty grafity to trochu znehodnotili, no.
nestíháme dneska všechno. Teďka jsme u Los Gigantes. Je to tady ten skalní útvar, který jde přímo jakoby do moře. Někde má 500 až 800 metrů prej. A je to masakr. Já jsem samozřejmě už jako správnej Čech rudej jak prase. Takže budu trpět asi trošku. No, teďka jdem najít tu zmrzlinku teda, jo. A ještě vám ukážu tady hotel. Tady takový malý hotelek, 5hvězdičkovej. Jako dobrý, no. Jako dobrý, ale tady tohle je jiná. To je minimálně 6 hvězd. Teda až na motor. A brzdy. Protože tam furt něco vrže. Jo, a taky to nemá posilovač. A nic, byli jsme v Los Gigantes ještě dole. Samozřejmě pláž je zavřená. Můžete si tady dát zmrzku za 7 éček. Teda 2 zmrzky za 7 éček. Ale lepší jsem neměl, takže to stojí za to. Tady dolů, když půjdete, tak tam je marina. Přístav. Tam můžete klidně jít, ale pozor, je tam placný parkoviště, musíte tady otočit třetím jako my. Hned do toho máte zmrzlinu, doprava je pláž, z které je vidět tady na Los Gigantes. No a tady městečko, plný důchodců, všichni čumí na fotbal, je to top. Byli jsme se podívat kousek tady na místo, kde bychom mohli přespat hned s výhledem na moře opět. Ale je tady nějak plno, každopádně ty vole. Smrdí tady teda trošku chcánky z hotelu. Ale mrkejte na to. Ty vlny. Tak uvidíme, třeba někdo odjede. Nějaký důchodce. Dobrý. Určitě nikdo není, ne? Tak asi víc, tak kolik 10. Určitě nikdo není na strany. Ne. Chceš říct něco do vlogu, jak jíš jabko? Já nevím, kde jsme. Jsme v Národním parku. Nevím, jestli se jmenuje El Teide, jak ta sopka, nebo ne. Tak, nový den, nové dobrodružství. Dneska jsme se vydali na sopku El Teide. Momentálně se nacházíme na Mirador de los Poleos, což je taková zastávka. Píšou tady, že vlastně je to úplně to poslední místo, kde jakoby ten vulkán byl, tudma tekla láva, takže tady nejsou moc stromy. Půjdeme to tady kousek projít, je tady nějaký průchod, uvidíme, co tam je nahoře. No a tady z toho místa někde tady píšou, že Christopher Columbus viděl vlastně vybuchovat tu sopku, když se chystal na cestu kolem světa, kde objevil Ameriku. Což je docela hustý. Pokud nekecají. Tady máme van. Vám ještě ukážu. Vypadá jak někde do časopisu tady odsud.
Koukejte na to. Vzadu vlastně tady je ta sopka Elteide. Tady jsou nějaký další kopečky, no. Je docela hustý strom. No a tohle všechno je vlastně zbytek lávy, no. Tak jo, jsme tady na stezce odvahy. Mrkejte na to. To není vůbec zlý, ne? Tohle všechno je prostě láva. Buď teda zbytky lávy. Zkusím se dostat ještě tamhle. Sakra, už tam asi je někde, pokud někde nespadla, jo, tamhle. Jako je to o držku, nebudu nic... Vole. Nebudu vám lhát. To je fakt úplně jiný svět tohle. Jako jestli se vám líbí Amerika a nemáte na Ameriku, Nevada nebo nic takového. Ta sopka, škoda, že je tam ten opár. No. Možná, až budeme blíž, tak to půjde. Německá turistka. Dostala se tam, kam se jiní nedostanou. My se tam bojíme. My se tam bojíme a ta tady skáče jak laníka. No nic, pokusím se bouchnout pár fotek. Pokračujeme. Jestli je teda vychlazený auto. Let's go! Takže další zastávka, další chlazení auta, asi po 10 minutách cesty. Každopádně jsme tady na Merendero de Chio. A je tady krásně vidět, jak když se tekla právě ta láva. Prostě tady máte stromy. Tady to koryto a zase stromy. Tady to krásně teklo až pěkně dolů na ty baráky. Pěkně dolů až na ty baráky. Tam utíkali lidi a ten Christiano, jak se jmenoval, tak ten se na to díval z lodi. No, takže tak no. Takže asi jedeme na další zastávku, ne? Je asi tak za 200 metrů. Tak máme další spot, kde chladíme auto. Koukejte na to, tady to vypadá jak někde v Americe, někde v Nevadě. Ta highway. Tady je ta sopka Elteide. Takový ten tmavý flek, tak to je vlastně kde vybuchla naposledy. A my se půjdeme projít na jeden spot tady. Každopádně máme docela nemilou zkušenost teďka z toho minulého spotu. Kde tam vykradli 3 auta, vlezli do toho našeho, nám naštěstí asi nic nevzali, nebo nic jsme nezjistili. Každopádně Poláci vedle nás byli, těm sebrali asi všechno, peníze, doklady, byl to jenom takový spot, kde jsme kousek se prošli, měli auto na dohled. No a byl tam takový páreček španělský a celou dobu, když jsme tam přicházeli, tak dělali jako, že borec fotí svoji starou. No a právě byli tam i, když jsme se vraceli, což nám bylo divný, skoro na stejném místě, pořád jako, že se fotili. No a ti říkali, že je vybrali taky, zeptali se nás, co nám vzali a kde máme věci. No a teďka tady na tom spotu jsme viděli zase, jak to tady objíždí. A je zvláštní, že se otočili a jeli zpátky teďka. No, tak nevím, jestli se nenakradli.
se otočili, jeli zpátky, což je dost divný na někoho, koho vykradli teda. No, prostě takže takhle, no, dávejte si tady bacha asi. Nenechávejte nic v autě. Já jsem naštěstí nechal otevřený okýnko u řidiče, aby tam nebylo takový horko, takže nám nějak nepáčili auto, takže dodávka je nepoškozená, snad nějak, nic jsem nenašel. A Poláci vedle nás ti tam měli normálně vypáčený dveře. To je prostě, to mě poser. Nechápeme, jak to zvládli, byli kousíček. Byli jsme kousíček, ale co tam stáli na tom vršku a viděli prostě na všechny, no. No, to je jedno, snad je to všechno v pohodě. Jo a ještě jedna věc. Jsme naštěstí takový blbci, co si všechno tahají sebou. Takže jsme měli foťák, kameru. Ono teda asi je taky vystrašila naše dodávka, že nějaké nabíječky a ještě jednu kamerku jsem měl schovanou úplně vzadu. Tam než to člověk proleze, tak no prostě naštěstí máme snad všechno, no. Jsi řekl, že na ně vypadl máš šuplík. No, máme tam před spolujezdcem je rozbitá jakoby ta přihřátka, kterou když otevřete, tak se celá rozsype na zem. Takže možná to je vystrašilo i, no. Takže nekupujte nový krámy, půjčujte si staré takovýhle dodávky a ty vám zachrání život. Je to docela prdel s tím jezdit, no. Zvlášť takhle do kopce. Kolik to je metrů? To je něco. No, ta sopka je, myslím, 3600, no, můžeme být v polovině. Ve 2000 třeba. Tohle je hrubý jak svině. Tady dodávka, takový prcek. Máme tady další nebezpečnou situaci. Dohání nás němečtí turisti. Toho se bojím ještě víc než vykrádení auta. Ale. Tak jsme na cestě. Zjistili jsme jednu věc, takže tady tohle není ta sopka, ale že je to až tam zatím ten vršek. Když tohle není nejvyšší, ale až to zatím. Tady to, jak vidíte, tak to je jak kdyby nejmladší láva z té sopky, co tekla. Jakoby naposled. Já bych došla tak tam na ten kopeček nahoru, jestli tam nic nebude, tak se vrátím. Tohle na ten kopeček nahoru. Jakože jak je tady taky. Tam začíná ten lesík. Cesty. To je jenom tady ten kopeček. Tady krásně můžete vidět, jak jsem říkal minule, že tady tekla všude ta láva, jakoby ta nová. Přesně místo, kde se to zastavilo. A když se podíváte na ty stromy, jak vypadají divně, tak to je tím, že byly jakoby ohořely a postupně zase začínají obrůstat. Vypadá úplně moc Co? zdravě. Zdravě asi ne. Takže cedule na začátku ukazovala 2,2 km. Asi po 2,2 km jsme došli k ceduli, kde bylo zase 2,5 km. No a teďka už jdeme jakoby po té lávě. Asi té nejčerstvější. Ale kdyby někdo potřeboval prostě škláru na tvárnice, dejte vědět a všechno zařídíme. Mají tady toho dost. Teďka tady dojdeme asi nakonec. Uvidíme, kam to pokračuje. Když tak už to otáčíme, protože už ještě potřebujeme stihnout další výšlap. Pak ještě najít nějaký nocleh. Snad nám to tentokrát nevybrali na parkovišti.
Já vám to dám s tím zpětným zrcátkem, aby to vypadalo jako, že jsme v autě, nebo to nemá? Myslíš, že si budou myslet, že říkáme? Tak ne, no. Ale tady už chybí jenom Cadillacy, co jsou zapíchly v zemi. Tak je tady úplně celá Amerika. A nic, čas na další hnusnou kávu. Jsme na kafe na dalším spotu a je tady for free, je tady zadarmo takový malý muzeum nebo ukázka okolí, tady si můžete prohlídnout LTD, nebo jak se jmenuje. Vlastně až sem můžete dojet lanovkou, tady pěšky můžete dojít až nahoru. Jak teda píšou tady, že původní obyvatelé z Afriky tady žili v horách. No a samozřejmě přišli Španělé a ti je tady vymydlili. Tady v podlaze je schovaný asi jeden z těch obyvatel. Nebo možná jeden z těch Španělů, těžko říct. Tyjo, škoda, že jsme přijeli takhle nakonec, no. Už to tady zavírají. A tady další spot, který určitě navštivte. Tady jsme byli vlastně na té kávičce. Hned zatím je to muzeum zadarmo. Všude jsou parkoviště. Kolem. Všude prostě kolem jsou obrovské hory. A hlavně je tady přímo ta sopka LTD. Několik lidí mi psalo, jestli to tady stojí za to. Já nevím, posuďte sami, ale já jsem měl opět husinu. Tak jsme měli kafe, sopka, šutráky, masakr, údolí. A jinak teda tady ten monument, nebo co to je, se jmenuje Les Rocs de Garcia, nebo něco takového. To jsou všechny ty skály tady v tom okruhu, si myslím, tady půjdeme. Tak jdem. Sice už moc nestíháme, ale kvůli vám jsme se rozhodli, že vylezeme ještě nahoru, tak snad mi tam dáte aspoň like. Další spot Roques de Garcia. Opět výhled na sopku. Jsme jakoby v tom údolí tady. Tady se vlastně zastavila ta láva, co kdysi tekla tudyma. A někde tady, podle tohohle, by tady měla být i taková ta láva, co známe z televize, no, ne tady ty šutráky. Tady si člověk uvědomí, jak jsme prostě malí, no.
tady opět mezi těma skálama. Tak tekla láva. Takhle do toho údolí. Nesmysl, nesmysl. Tak další den, další dobrodružství. Dneska jsme dorazili do Los Cristianos. Jsem rudej jak rak, takže Čechy tady krásně reprezentuju. No a dnešní den bude na pláži snad, nebo u vody, u oceánu. No, vypadá to tady jako takový chudší Miami. Takže není to tady vůbec zlý. Máme tady free camping na 3 dny. V podstatě hned u pláže tady. Kolem je taková alej s palmama, běhají tam lidi. Fakt to má takový vibe normálně Miami, no. Teďka zrovna jsem se byl podívat tady na pláž, která teda není zrovna hezká, ale je tady takovej píčnělek do moře. No a co jsem koukal na mapách, tak někde tamhle tím směrem, někde tamhle za tím trajektem by měla být krásná písečná pláž, tak tam určitě zajdem. A jinak to vypadá nějak takhle. Pozadí samozřejmě hory, ze kterých jsme přijeli. Tamhle někde máme auták. Samozřejmě plachetnice nesmí chybět. Já mám normálně pocit, že ty plachetnice tady dávají jako kulisu. Protože kdykoliv máte nějaký hezký výhled, tak přesně v prostředku stojí plachetnice. Smrdí to tady malinko rybama, no. Klasika. Jsou tady zase rybáři všude. No je teda vidět, že tady trochu chybí prachy, je to takové... takové omšelé. Takové omšelé Miami, no. A když tady dodělají tady tu pláž za mnou, to nebude zlý. Vlastně to bude docela top. A ty hory zatím zase. Já jsem z toho úplně v prdeli, hele, ještěrka. Já jsem z toho zase úplně v prdeli. No nic. Dneska snad už dáme koupel normální, nejenom v oceánu. A jdu zpátky do dodávky, tam už se chystají vajíčka na snídaní. Pak někam vyrazíme. Odvrácená strana kempování. Ne všechno je tak hezky, jak se zdá. Tady musíte dělat i tu nejhorší práci na světě. Maria, už teď to voní tak dobře.
Six pomerančů v supermarketu. Jsme tady všude nejmladší asi. Kebab. To je za 5 eur. Durum kebab. To je typický španělský kebab. Aňo, Co? je to tady. Co? Louis Vuitton kabelka. Já koupíš mi? Byl pravý Louis Vuitton. To byl samotný Louis Vuitton. To byl přímo pan Louis Vuitton. Plážička s pískem už. Takže trochu moc turistický, ale tohle už by šlo. Mají jak v Miami i ty výtahy nebo parkoviště pro lodě. Já si dám teďka první test džusu. To chutná prostě úplně, jak kdyby vzala pomeranč a vymačkala ho. Skoro jak kdyby to, co jsme udělali. Ty vole, já se rozbrečím normálně. Za delfíní, tak se ti to splnilo. Jsme se večer ještě rychle přesunuli z Los Cristianos do Costa del Silencio. A měly by tady být 2 přírodní bazénky, což je ještě taková poslední věc, kterou chceme stihnout. Vidět tam teda sice nejsem, ani z města tady nic vidět nebude, ale je to tady nádherný. Daleko hezčí než Los Cristianos, že? No, jakože zatím nejhezčí město, takže Costa del Silencio, to si najděte. Tak jsme na benzínce, poslední den, měli jsme odevzdávat dodávku. Jeli jsme, všechno bylo v pohodě, stíhali jsme. Jeli jsme natankovat. Tady starák, ty vole, si vzala klíček, že nám natankuje a zalomila ho
přímo v nádraží. Takže trochu jiné loučení, než jsme čekali s Pólem. Sorry Póle, musíme tě tady nechat. Musíme jít. Tak čus.